skutečná realita je za oponou. Kde to jsme? Nejstarší, co tu mám. Reálně čas neexistuje. Tady se něco stane. Máš mi něco? Že? Miluješ mě? Víš, že tě miluju. Co je? Vypadni, říkám ti! Ne. Láska byla k ničemu. To nebyla moje vina. Chtěla jsem tě chránit. Přestaň. Ostatně, co by se stalo, kdyby se nic nestalo? Svoje rodiče si vybíráte podle toho, co si podle vás zasloužíte. Ti? Víš, že nás neopustíš? Bojíš se smrti? Co je strach? Vím o jednom způsobu, jak změnit minulost. Musíš být dobrý, skvělej, nejlepší. A přece se nebudu celý život honit za prachama. Jsou nový auto. Začnu šetřit. Vyznáš se vůbec v tom, koho chceš mít v autě? Čo jsou peníze? Čo je smysl života? Čo je láska? Čo je tajomstvo života? No ale všechno je tak, jak má být. A všechno se dá měnit dopředu i dozadu. Kdo jsme? Dokážeme pochopit smysl existence? Prebudíme se? Vzpomeníme si? Je všetko iba sen? A co vy? Vy mě k sobě nepustíte? Bojíte se? Chcete se jen dívat? Odpovědi najdete vo filme Tajomstvo a zmysel života v kinách od 23. novembra.